Zejména rodiče s dětmi mohou využít při svých procházkách po Klucenině novou rodinnou naučnou stezku. Její slavnostní otevření se uskutečnilo v sobotu 27. dubna. Děti s rodiči nebo prarodiči už před 9. hodinou ráno netrpělivě čekali na okamžik, kdy se budou moci mezi prvními vypravit na novou naučnou stezku. Dneska slavnostně otvíráme rodinnou stezku na Klucenině. Je to dlouhodobý projekt rodinného centra Studánka, který v podstatě řešíme už tak asi 2 roky. Od nápadu až po realizaci byla dlouhá cesta, ale jsem moc ráda, že dneska právě můžeme slavnostně otevřít. Sešli se tady dneska autorka Petra Cívková, sešli se tady zástupci města i sponzoři, kterým dneska chceme slavnostně poděkovat. Po přestřižení modré pásky se všichni zájemci o prohlídku 5 nových tabulí z modřínových fošen vydali na cestu k vrcholu Klucaniny. Hned první zastavení s názvem 4 roční období si od některých vyžádalo trochu fyzické síly při otáčení velkého kola. S umístěním správných obrázků do okének pak dětem vypomohli dospělí. Naším cílem bylo vybudovat nějaké nové interaktivní prvky, které by byly zajímavé převážně pro děti třeba od těch 3 do 6 let, aby to fakt bylo interaktivní, aby ty děti si mohly všechno ošahat, všechno vyzkoušet, aby se nebáli prostě třeba posunovat dvířkama, aby to opravdu bylo pro ně zajímavé a poutavé. A myslím, že to je zajímavý a poutavý i pro starší děti, i pro dospělé. Les a přírodu Tišnovska přiblížil lidem i další dřevěný prvek. Mohli se seznámit s tím, jak roste strom, co všechno v něm či kolem něj žije. Kromě puštíka například i žluna, včely nebo trpaslíci. Nejradši asi mám tu tabuli s těma otvíracíma okýnkama život pod zemí, protože to jsem předtím dělala s dětma takovej. Já mám výtvarný kroužek, tak jsme dělali, co se děje pod zemí a našla jsem vlastně jezevce, jak žije pod zemí a on má třeba speciální noru na záchod a mají hrozně velký ty nory, takže to jsem tak jako vlastně vzala tu zkušenost z minula a nakreslila jsem to a to se mě líbí jako nejvíc, tahle ta tabule, ta mě baví nejvíc. Nová rodinná naučná stezka navazuje na stávající stezku pro nejmenší, kterou rodinné centrum Studánka vybudovalo před 10 lety. Propojením obou vznikla trasa dlouhá 1,2 km s celkem 13 zastaveními a s cílem pod Hrozhlednou. Tam najdou návštěvníci stezky ještě 2 další nové prvky. Tím prvním je motýl, který má na křídlech barevné kamínky a může sloužit jako kaleidoskop. Druhým je kladina s doskokovou tabulí. Příchozí si mohou vyzkoušet, zda skáčou jako kobylka, liška nebo třeba vlk. Pro děti, které dorazily až na vrchol kopce, bylo navíc připraveno lesní tvoření. Na dřevo malovali slunečko sedmitečné, zajíce nebo zvíře dle vlastní fantazie. Celkový rozpočet stezky, která začíná u nového Tišnovského hřbitova, byl 240 tisíc korun. Více než polovinou přispělo na její realizaci město Tišnov.